Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojmetr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude opět o Ukrajině z jiného úhlu pohledu o jednom lidském příběhu, o kterém se vám už tady jednou říkal. Pak to bude Milostivé léto dvě, to mám pro vás připravené i v písemné podobě. Zajímavé, bude, zajímavé budou politické hyperkorektnosti. Dokonce jedna je dezinformace. Tak na to se také můžete těšit. A pak samozřejmě klasické rubriky. Dnes naposled připomínám, že tento čtvrtek 9. června od 20.00, bude první můj živák. Takže opět připomínám: připravte si témata, otázky, nebo je pište do diskuse tady dole. Já se ve čtvrtek na vás těším a dneska jdu zase do toho. V této rubrice bych se s vámi rád podělil o pohled na Ukrajinu opět z jiného úhlu pohledu, jak jste už u mě zvyklí. Ten první úhel pohledu je a nebudu tady mluvit o závislosti na ruském plynu, o tom slyšíte dnes a denně, a o tom, jestli my vlastně kupujeme ruský plyn nebo německý, že jo, víme všichni, že to je ruský plyn přes Německo a tak dále. O tom já se teďka tady e, bavit nebudu ani za jaké ceny. Co mě zaujala zpráva, která moc v médiích e, e, nebyla, je, že Ruska a Ukrajina představují třetinu celosvětového exportu pšenice. Třetinu a pětinu celosvětového vývozu kukuřice. Představte si, 25 afrických států je závislých na ruské nebo ukrajinské pšenici. To je docela důležitá informace pro možný nějaký budoucí vývoj. Podle světového potravinového programu se počet lidí trpící hladem může po ruské invazi až dvojnásobit. Ceny jídla jsou v současnosti v severní Africe a na Blízkém východě vyšší než tomu bylo v roce 2008 před globální finanční krizí a dokonce vyšší než v roce 2011, kdy tam proběhlo to arabské jaro, jak se tomu říkala ta revoluční vlna. To je docela zásadní informace, protože i tohle to bude ovlivňovat potom ty budoucí kroky a tady u tohle toho mě napadá to téma, které se teďka moc neprobírá, a to je potravinová soběstačnost České republiky. Teďka se bavíme konečně o energetické soběstačnosti. Pozdě, ale bavíme. Jo, připomínám tady potravinová soběstačnost. Druhý úhel pohledu ve věci na Ukrajině je případ pana Ivana Rulíka. Víte, jak jsem vám tady četl jednou ten docela dlouhý mail, dopis, který on poslal všem poslancům ohledně té jeho přítelky, která je z Ruska, nemohla se dostat do České republiky, protože nejdřív měla očkování, pak teda to očkování měla, pak se nechala naočkovat a začal útok, začal útok Ruska na Ukrajinu a ona i přesto, že nesouhlasí s Putinem, tak má prostě smůlu. Takže já jsem tady o tom mluvil, aby jsme vytvořili nějaký tlak a tak dále. No a ono to má pokračování. Tak jednak mi napsal pan Ivan Rulí, který viděl tenhle ten díl, a já vám to zase stručně pře přečtu. Zlédl jsem díl vašeho pořadu dvojí metr. Velice vám děkuji za přečtení dopisu, který jsem nejen vám, to je právě to, on to poslal všem. E, zaslal. Snad se o této problematice začne více mluvit a snad se i vše v dobré obrátí. E, od naší poslední komunikaci jsme se trochu posunuli. Najal jsem si právního zástupce a společně jsme podali žádost o uznání partnerského vztahu. Vše, co jsem k tomu měl, jsme zaslali na zastupitelský úřad do Moskvy. Ministerstvo zahraničí, ministerstvo vnitra. Vzhledem k tomu, že jeden ze zásadních faktorů pro úspěch je dlouhodobost vztahu, tak zůstává spíše realistou než optimistou. Ale i kdyby se náš vztah podařilo legalizovat, neznamená to, že by partnerka získala automaticky výzum. Pouze by se zastupitelský úřad zabýval její žádostí, protože by byla uznána rodinným příslušníkem. Avšak po přečtení článku na seznam zprávy začíná být pesimistický. No a teď naráží na tento článek: Rusové jsou v Česku v pasti, jejich osud drží v rukou úředník s razítkem, že to opravdu bude, že to budou mít tyto lidé velmi těžké. Já umístím odkaz na ten článek pod toto video, abyste si to mohli přečíst, abych já teďka tady tím nezdržoval. No, a co my jsme udělali, aby to nebylo jenom o tom, že já tady budu číst jako maily, dopisy čtenářů? My jsme s kolegou Drahoslavem, eh, Drahoslavou Rybou, Drahoslavem Rybou, jsme v rámci projednávání Lex Ukrajina 2, což bylo minulý týden. Eh, tak jsme načetli do toho sněmovního tisku 221 takový pozměňující návrh. Je to jenom jedna věta a který právě by měl řešit tyhle ty individuální, individuální případy. V nařízení podle věty první vláda přihlédne k oprávněným zájmům skupiny občanů třetí země tak, aby nebyly zásadně dotčeny práva a svobody těchto osob. Eh, Takhle jsme to i odůvodnili, já jsem dokonce četl ten případ pana Ivana Rulíka a podobně. Nakonec tedy vládní většina to neodsouhlasila, nicméně jsme aspoň vyprovokovali, že minister zahraničí České republiky vystoupil a řekl, že to budou brát v úvahu, protože těchto těch případů je víc, to asi není jenom pan Rulík a opravdu se to začíná množit. Takže já za sebe, byť to pozměňovací návrh neprošel, tak to beru, tak to beru za úspěch. No a poslední téma v této rubrice se opět týká dezinformací a boj s nimi. Tak, já jsem vám minule tady slíbil odkazy na ty ironické weby a pak na jeden web, který to myslí vážně. Tak začneme těmi ironickými. První je Braňme Česko .eu, což víte, že Braňme Česko .cz, je takový ten v úvozovkách nahlašovací. Docela mě překvapilo, že vláda nebo úřad vlády nejsou schopni e, si koupit všechny ty domény, ale i to o něčem vypovídá mimochodem. No a když se na to podíváte, tak tam má takový ty forky demokracie v tísni, najedí si svého elfa, kádrováci bez hranic a krásně se tam jakoby popisuje, jak máte pomáhat cenzuře a udávat svoje spoluobčany. Braňme Česko EU. Druhý takový web je ministervnitra.cz, vlastně je to podobné, tam je to spíš zaměřeno na boj jakoby s tou cenzurou na, na sociálních sítí. Zase si to projděte, ministervnitra.cz, tam je to dokonce domenou CZ. Poslední stránku, na kterou bych chtěl upotrat vaši pozornost, ta už není ironická, ale ta se skutečně vážně zabývá tou hrozbou cenzury na sociální síti. Je to svoboda slova.online. Mimochodem, všechny ty odkazy budete mít pak dole v textu pod tímhle tím videem. Tak, tak, tam se opravdu oni zabývají tím, k zachování svobody slova na, na internetu, na sociálních sítích. A tady je potřeba opravdu tuhle stránku jako vzít vážně, podílí se na tom otevřená společnost, Frank Bolt, rekonstrukce státu a tak dále a tak dále. Našel jsem tam i kolegu Oldřicha Kužílka, kterého v této věci opravdu uznávám, byť se třeba nemusíme ve všem, ve všem shodnout. Takže tuhle stránku také doporučuji, ta není ironická, ta to myslí úplně vážně. A já příště tady pro vás mám, že ty dezinformace to tady asi bude téma na, na každé to pondělí, na každé to natáčení, jo? ale já příště pro vás mám fakt takovou jako bombu, to už mě přijde úplně, že ti lidé to nemyslí vážně. Vy si určitě vzpomenete, jak jsem tady říkal, že jsou tady různé ty kategorie těch lidí, kteří mluví pravdu nebo lež, a když, když tu lež říkají ti správní, tak je to pravda, co se vyvinula. Tak teďka pro vás budu mít novou kategorii, ti správní, jsou ti, kteří ne, že šíří dezinformace, to jsme my ti na té špatné straně, ale jsou to ti, kteří šíří informace bez důkazů. Pozor, jo, to je nová kategorie, a příště si to podrobně rozebereme. Jinak v této chvíli, když si zase se vrátím k těm ironickým webům, tak mě napadá, že vlastně, když se na to podíváte, tak ono to prostupuje e, i tím, e, jak se ti lidé vyjadřují k současné vládě. Takže kdokoliv, skoro kdokoliv, kdo kritizuje současnou vládu, tak je Putinův agent nebo šiřitel dezinformací. Takže ono to má velký vliv a průnik do té politiky. Protože kdo kritizoval Babišovou vládu, byl inteligentní volič. Kdo kritizuje současnou vládu, je dezinformátor. Jo? Takže ono opravdu je potřeba se tím zabývat, protože tyhle ty nálepky jsou fakt nebezpečné. A v této rubrice se nemohu zabývat ničím jiným než milostivým létem 2. Jak jsem vám už řekl minule, minulý týden jsme ho schválili v poslanecké sněmovně jednomyslně, získal podporu a já bych se milostivým létem teďka trošičku zabýval a slibuju, že se k tomu budu permanentně vracet. Za prvé, milostivé léto 2 bude od 1. září do konce listopadu. Takže bude, je dost času a skutečně já pravidelně to tady budu připomínat. Koho se milostivé léto týká? Všech, co mají exekuce vůči veřejnoprávním institucím. Co to jsou? Tak je to stát, obce, kraje, tady jsem si to pro vás i vytiskl, jsou to i státní fondy, státní příspěvkové organizace, dokonce i veřejné vysoké školy, česká televize, český rozhlas, státní firmy, městské firmy, proto jsou tam třeba dopravní, podnik hlavně města Prahy, obecně dopravní podniky všech měst. Tak, těch se to týká, je to i v tom zákoně jasně napsané. Týká se to zároveň případů, kde to vymáhají soukromí soudní exekutoři a týká se to exekucí, které započaly před 28. říjnem 2021. A to proto, aby dneska nikdo nemohl spadnout do exekuce a takticky neplatit nic, protože ví, že by měl milostivé léto, nebo že by šel pod milostivé léto. Čím se chci dnes více zabývat je, že v Praze my jdeme příkladem, a já za to chválím tu současnou koalici, vytvořil se takový metodický materiál, jo, možná jste takhle někde i tu šipečku viděli, v metru třeba byla reklama na City Lightech, jak ven z dluhů, a je to právě o tom milostivém létu, a v tom materiálu jsou podrobné informace, co to je, kde to probíhá, koho se to týká, jak zjistit informace, eh, jaké pohledávky, na, na jaké se to vztahuje, na jaké z to nevztahuje, jaké jsou konkrétní příklady. Dokonce eh, tam se jde tak hluboko a daleko, eh, že jsou tam kontakty na jednotlivé exekutory u jednotlivých těch institucí města. Takže třeba tady dopravní podnik hlavní města Prahy, a pohledávky na jízdu na černo vymáhají tito soudní exekutoři. A teď jsou tam vyjmenováni, včetně kontaktů. A to samé má to u dluhu u městské knihovny, komunální odpad, dokonce pokuty na městské policii, dluhy na TSK, to je technická zpráva komunikací, pražská, plinárenská, když někdo dluží a samozřejmě i dlužné, nájemné, v městských bytech. To znamená, takhle dopodrobná je to tam všechno připraveno tak, aby všichni věděli, co mají dělat. Takže tolik jako na úvod a slibuju milostivé léto dvě, budu se k tomu pravidelně vracet, aby se toho zúčastnilo co nejvíce dlužníků. V této rubrice budu mít tentokrát pro vás takové dvě pikantnosti, které jsou úplně odlišné. Tak ta první se týká, že nějaká zaměstnankyně žalovala zaměstnavatele, že jí kolegové záměrně, to je zajímavý, nepozvali na skleníčku. Tak, tím asi vygradovala nějaký spor, který ona měla, kde se snažila o povýšení a ten zaměstnavatel jí stále jaksi nepovýšil, je to krupierka v nějakých luxusních kasínech, Navíc ona se tam asi stěžovala dlouhodobě na rasovou a věkovou diskriminaci, tak pokud by dokázala, tak je to úplně jiná písnička. Ale to, že ona potom žalovala, to byla asi poslední kapka pro ní, nevím, možná i pro toho zaměstnavatele, že jí nepozvali na nějaký večírek a soud to uznal a představte si, že jí přiznal 75 tisíc liber. 75 tisíc liber, to je 2,2 milionu korun, vidíte, tak. Nikdo vás nepozve na skleničku a je z vás jako milionář. Tak to je první takový příběh. Ten druhý je ale úplně opačný. A je to dezinformace, která proběhla médiama, a to je, že Mattel začal prý vyrábět těhotného Kena. Tak, teďka on vyskočí úplně přes země, takže nevidíte mě, ale vidíte těhotného Kena. Tak, teďka, když zase vidíte mě, tak vidíte, že já skoro bych řekl, že také to kritérium a že pokud nezhubnu 10 kg, tak bych se také mohl považovat za, za těhotného třeba ve třetím měsíci, když se na to podívám. E, takže zapadám do této politicky korektní doby. Ale teďka vážně, e, prostě nevěřte všemu. Jo? Všechno, když jsou takové ty věci se šíří sociálními sítěmi, tak je potřeba to ověřit a tohle ta zpráva vyšla na sarkastickém webu. Nicméně já ji tady mám proto, že to je mimochodem kombinace. Politická hyperkorektnost a dezinformace. Eh, takže se to sem krásně hodí. Ale já to mám tady ještě z jednoho důvodu. A to je, že skoro bych řekl, skoro bych tady dal sázku, že do roka a do dne opravdu, jestli Mattel nebo nějaký jiný výrobce hraček bude vyrábět eh, těhotného panáčka, jestli to bude nebo někdo jiný. To, se, to bych se skoro vsadil. Takže uvidíte, že jednou v nějakém z dalších dílů se tady vrátím, že už to nebude dezinformace, ale že už to bude pravda. Bohužel. No a v rubrice Dvojí metr mám pro vás přichystané takové dvě situace, jak se na jednu a tutéž nebo podobnou věc dá jinak dívat v době minulé vlády a současné. Tak ta první se týká takzvané Babišovy drahoty. Všimněte si, že my neříkáme fialová drahota, byť by teď se to nabízelo, protože inflace v České republice je nejvyšší nebo jedna z nejvyšších v Evropě. Jo? Ale tak, tak tady máte krásný obrázek, jo? Babišova drahota, tam je fotka chleba, jeden kus, 16,90 a pak 28,90. Volte spolu. Jo? Tak za prvé Demagogie jako blázen, jeden kůste jako půl bochníku, celý bochník, jak se jmenuje, aby bylo srovnání, kde teda byl za 16,90 a potom za 28,90, to bych já teda chtěl vidět, tenhle ten nárůst. Nic takového tam nebylo, byla tam demagogie. No, tak já jsem se dovolil šířit podobnou demagogii. Ještě když ten obrázek se rozšíří, tak je to, vlastně to jsem já dával minulý týden na sociální sítě, tam máte bílovický chléb tisíc gramů, jedno kilo 57,90. Takže jednou jako to byla drahota a teďka, když je to takhle drahé, tak to najednou drahota není. No a ten dvojí metr je v tom, jaké komentáře mi od některých přišly právě v tomto slova smyslu. Když je to demagogie, vy srovnáváte šumavu, nebo co to je tam, s bílovickým chlebem, který i předtím byl jako dražší a tak dále. A já se přiznám, ano, do určité míry to demagogie je, to já se přiznávám, já jako vnímám nějakou sebe ale ona vychází z té demagogie, která byla před volbami, kde tam prostě vyfocený chleba není popsán nic, žádný parametr. Ale hlavně že jsou tam dvě ceny, to je typicky jak z reklamy 1690, 28,90 a najednou tehdy ta demagogie nevadila. Ta se do, ta dokonce krásně posloužila před volbama. Teď po volbách já tady si můžu dávat fotky různý, protože to nic neovlivní. Tenkrát. To mohlo některé lidi ovlivnit. Takže tenkrát demagogie nevadila, teďka vadí. Máme tady druhou věc. Je to vlastně jak přes kopírá, Služební zákon. Jo? Tak minulý týden sněmovna podpořila novelu služebního zákona, kde nově bude místo odborných náměstků budou jen ty političtí. Jo? Protože do teďka tam byl vždycky na každém ministerstvu jeden eh, politický náměstek a zbytek byli takzvaně odbor, odborníci nebo odborní náměstci. Pamatuju si jako dnes, kdy nám minulá opozice, současná koalice vyčítala i toho jednoho politického náměstka. Jednoho. Teď střih, změna, bývalá opozice se dostala do koalice a najednou preferují, aby všichni ty od, e, náměstci byli politický. Takže předtím nám vyčítali byt jednoho a teďka chtějí mít všechny. A kvůli tomu jsou schopni změnit Služební zákon a tlačí to jako prioritu. Skutečně je priorita v dnešní době, v těch tématech nebudu tady opakovat, všichni to žijeme, měnit služební zákon. Skutečně je to priorita. Já si to nemyslím, ale ještě navíc tím směrem, že teďka budou preferováni právě političtí náměstci, jakkoliv předtím. Vadil být jenom jeden. Takže asi takhle úplně ten dvojí metr se rodí fakt jako sám od sebe, a já už mám vlastně plný dvojí metr, tuhle tu rubriku už na ten příští týden. No a jsme na konci. Zajímavé komentáře na sociálních sítích. Možná to přemenuji na hloupé komentáře, protože někdy si fakt nemůžu pomoct. Tentokrát Jakub Michálek, aneb za všechno může Babiš. O co jde? Jde o odměny pro manažery Čezu. Dohromady 135 milionů, 35 milionů přímo pan ředitel. E, a Jakub Michálek z této koalice to komentuje. Lidem a firmám zdražili elektřinu a pak si dali odměny desítky milionů za plnění plánu. Manažeři Čezu, které dosud drželi Babiš a Zeman, ve funkci by měli brát více ohledy na české domácnosti a firmy. Nerozprodávat elektrárny a dát více peněz do rozpočtu. Proč do toho komentáře, který popisuje nějaký úhel pohledu Jakuba Michálka a dovedu si představit, že třeba Honza Skopeček by někde v televizi řekl, že to je hraní na takové ty nejnižší pudy a takový ten populismus, že tam mají být odborníci a že si to zaslouží a že podle smlouvy na to mají nárok a tak dále. Ale dobře, to jsou různé pohledy na tu věc, můžeme se o tom bavit. Proč tam on zase do toho zabuduje prostě Babiše a Zemana? Takže připomenu, že pan ředitel Beneš přišel do Česu v roce 2011, zatímco ano, vstoupil do vlády v roce 2014. To znamená, on tam byl dávno předtím, je nějaký nastavený nějaký systém, ta odměna, byt za minulý rok, se rozhodla této chvíli, to znamená v době fialové vlády, a i přesto, že on příchod byl před, ta odměna je dnes, tak on i přesto, jako Michálek je schopný udělat několik oslých můstků a zase tam do toho jako zabudovat, zabudovat babiše do věci, která s ním v tomhle vůbec jako nesouvisí. Takže pro mě, pro mě komentář, který stálo za to okomentovat. No a teďka klasicky mám zase pro vás připravené obrázky, které mi posíláte. Takže zase to udělám jednak jedné. Jeden o konkurenci nebo o situaci a jeden o mě. Tak, ten první je Deštník proti drahotě této vlády. Vidíte to krásně. Ta slečna má nad sebou deštník, ale je až po pás ve vodě. Myslím, si, že to krásně ilustruje, neagresivně, nearogantně, to, jak lidé vnímají deštník současné vlády Petra Fiali. Ten druhý obrázek je zase narážka na mojí výšku. Mě to upřímně jako nevadí, udělám si ze sebe rád srandu, když, když to není vulgární. Co uděláš s vlaječkou, když dojíš hamburger? Jo, vidíte, tam ta vlaječka je v tom hamburgeru. No tak vě, vě, většina nebo všichni vyhodí do koše, Patrik na si takhle dá jako dám přes sebe, jako že jsem malý, menší než ten hamburger. No hele, pipište, posílejte dál, e, já tyhle ty vtípky e, mám rád, ono je takový osvěžující, abych tady nečetl jenom nějaké komentáře z sociálních sítích. Tak, tím bych se opět rozloučil, znovu připomínám, že ve čtvrtek od 20 hodin je živák, znovu připomínám, a prosím vás, žádám, abyste udělali odběr a získávali informace z tohoto mého kanálu. A rozloučím se s vámi klasicky, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé.